stůl s deskou místy spálenou. Výhled s nevypranou záclonou. Hotelový pokoj, v kterém plouží se čas. V něm si loudí o ozvěnu tóny z baru v suterénu a ten pokoj s tím svým komfortem stal se na pár dní mým domovem. Prázdné stěny krášlí pouze obraz a rám. Od malíře z troskotance, sklizeň čaje na Srí Lance, zář sluneční sála z něj. Ve chvíli, kterou známá beznaděj, v přístavišti zvedá kotvy nádherná loď. Já odplouvám místo spánku v šálku čaje na Srí Lanku. 10 000 vůní mějíčka příbojem. Nedočkavou dálkou se stává na rozkvetlý. Říká, kdo z nás věří na zázrak. Nezbyla mi barva na mou cestu zpáteční. A tak odplouvám v raním vánku za malířem na Srí Lanku. 10 000 vůní měhýčka příbuje. Nedočkavou dálkou se stává na rozkvetlých pláních se potkám s malířem. Do barevných tónů, když dává mou dlan. Jasně! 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 Jas
Háro? No to nemám vlastně viděl. Jsi byl Janoši? Já už jsme nekde byl Maďar, vole. Já to říkal celou dobu, vole. Janoši byl dobrý, vole. Oba stojí za piču. Ale proto došli s finále, když tam nic nepadlo. A jo, odmrdí se tam. Ale tak dovolená je důležitá. Jde na průvky, jde na průvky. Já jsem tam nemohl dojít. Já jsem kupil ohně stroj. Já robím porovná na stroje, je to celý hokej. To je na stroje, to ekonomika důle v Rumunsku. Ale počkej, to je to.